Zápas, myslím, že rozhodoval dnes ten první set, kdy jsme byl vyrovnaný, škoda, že jsme ho v té koncovce neuhráli my, ale dál už jsme tahali zase za kratší konec provazu. Celkově série, říkám, první byl vyrovnaný v Brně, potom už nás Brňáci, si myslím, jasně přehráli, ale celkově já si myslím, že jsme odehráli to, na co jsme v tuhle sezonu měli. Zhodnotit sezónu po dnešní prohře se hodnotí velice těžce, ale myslím si, že výsledkově 5. místo je super po základní části. Trošku nás trápí ta forma v playoff. Dneska opět jsme prohráli 3-0, i když dva sety byly celkem vyrovnaný. V ty rozhodující chvíli bohužel jsme tahali za kratší konec. Ještě bych chtěl poděkovat divákům, kteří přišli i na dnešní zápas, i když jsme prohrávali 3-0 a fandili. A samozřejmě všem, co chodili po celou sezónu, protože bez nich a bez sponzorů by to nešlo. Díky.